Já, Norbert, odevzdávám se tobě, Terezie, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že zachovám lásku, úctu, věrnost a nikdy tě neopustím. Slibuji, že s tebou budu v dobrém i zlém, a to na věky. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Terezie, odevzdávám se tobě, Norberte, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen.